Tak, dobrý den, já vás všechny vítám na přednášce o chytrých domech, o systému Majordomus. Jsem krátce představím, jmenuji se Jiří Husák, pracuji jako vývojář ve stavebních zařízení a toto je můj hobby projekt, který vznikl. A budu tady přednášet s Petrem Noskem, což je nadšenec do open source řešení a taky uživatel Majordoma. Dobrý den. Tak na začátek uděláme si takovou malou rozcvičku, je neděle ráno a budeme zvedat ruce, já se vás budu ptát na otázky, tak udělám jako drobnou anketu. Takže kdo má už nějakou chytrou domácnost doma? Tak je to, ano, děkuji, je to taková třetina, ano, lidí. Tak a kdo by v budoucnu chtěl chytrou domácnost? Tak, to bych řekl taková polovina asi. A kdo se setkal s nějakým open source řešením chytré domácnosti? Taky asi polovina bych řekl. A kdo je spokojený se svou chytrou domácností? Bych řekl, že výrazně méně lidí. Tak já teďka předám slovo Petrovi. Tak jo, já jsem na začátek shrnul důvody, se kterými jsem se setkal. Bylo to, vlastně já jsem takhle narazil na Jiřího a Jiří měl něco už hotového, co jsem v tu danou chvíli potřeboval. Já jsem se zamýšlel na důvody, proč, které brání adopci chytrých domácností. A jedna z bodů je uzavřené systémy a nejistota budoucnosti. Je tam riziko toho, že nainstalujete domácnost za 200 tisíc, máte to všechno nachystané a výrobce skončí. A teď co s tím? Já jsem něco podobného zažíval ne jako s chytrou domácností, ale bohužel s fotovoltaikou budu mít dlouhý dojezd tady tohohle problému. A uvědomil jsem si, jak jsem rukojmý a jak málo zmůžu. A právo prostě v tomhle případě nějak zvlášť nefunguje. Nejlepší je to mít vyřešené systémově. Takže to je jeden problém. Pak je to nekompatibilita mezi výrobci a zároveň cena. Tím, že máte nějaký uzavřený ekosystém a výrobce dodává koncové prvky s logikou, tak jste vázáni jenom na tady tyhle koncové prvky. Já když jsem hledal třeba senzor otevřených dveří nebo otevřených oken, tak takový senzor de facto stál kolem 1000 koruny a já jsem schopný to dát dohromady, takový senzor koupit za 30 korun. Jsme úplně jiné v jiné cenové kategorii. A takhle, když se složí celá domácnost, tak skutečně jako ty komerční systémy můžou být klidně na 200 tisíc, není to nic neobvyklého. A jedním z cílů bylo udělat si to ideálně své pomocí, abych nad tím měl kontrolu a zároveň, aby jsme snížili maximálně cenu té instalace, protože když už člověk kupuje dům, byt má za 4 miliony, tak řeší první vybavení a už nemá kapacitu nebo finanční připravenost dávat 200 tisíc na domácnost, může to člověk, prostě ta skupina, co si to může takhle dovolit, je daleko menší. A poslední bod, který jsem si pak uvědomil, to byla estetika a design, protože když jsem si zkoušel něco takzvaně zbastlit sám, tak já nejsem hardwareář, já nemám takový rozsah znalostí, abych to dokázal dohromady dát, objednat si to v Číně, prostě aby to vypadalo uhlazeně. Takže bylo to velké zařízení, neestetické, ideálně schovat do krabičky a zároveň jsem tam dostal velmi málo senzorů nebo velmi málo muziky v rámci toho, co jsem chtěl. A já teďka předám mikrofon Jiřímu, aby doplnil svoji cestu, s čím se potýkal on a jak přišel k tomu, že Majordomus vlastně půjde do světa. Tak já musím říct, že vlastně mezi elektronikou vyrůstám odmala, protože teďka vlastně už 30 let zpátky dělal zónový regulace topení a podobné věci. Takže když jsme v roce 2018 začali s rekonstrukcí rodinného domu, tak pro mě nebyla otázka, jestli chytrá domácnost, ale jaká chytrá domácnost. A z tohohle jsem jakoby se právě díval po komerčních řešení a v první fázi rekonstrukce jsme měli asi nachystaných 300-400 tisíc prostě na základní rekonstrukce koupelny, kuchyně a podobné věci. A kdyby se k tomuhle připočítalo ještě kompletní řešení chytré domácnosti jakoby na klíč, tak v podstatě ten rozpočet se zdvojnásobí. Takže tady jakoby cesta nevedla.
a v té době vlastně žena byla na mateřské, měli jsme malou Aničku, teďka trojčata byly na cestě, takže jakoby řešit ještě jakoby větší zadlužení, tak to nepřicházelo jakoby v úvahu. Takže začal jsem řešit, co s tím, a jedna z variant bylo jakoby poskládat si tu chytrou domácnost sám. Byla to dlouhá cesta, bylo to asi 6 let vývoje a postupně jsem vlastně začal řešit jakoby různé krabičky a v současné době už 5 let mě to vlastně chodí doma, mám tam řešenou jakoby regulaci topení, mám tam osvětlení, ventilátory a další věci. Takže to je tady k tomuhle a vlastně zároveň jsem to jakoby vyvíjel jako open source a říkal jsem si, když se to podaří tady jakoby zprovoznit do nějaké funkční podoby, tak si to nenechám doma v šuflíku, ale chtěl bych to prostě nabídnout i ostatním lidem, no a proto jsem vlastně dneska tady. Tak. Já navážu vlastně na ty problémy, které jsme měli předtím a co vlastně Majordomus má řešit a proč je odpovědí na tady tyhle problémy. První věc, otevřenost a transparentnost. Majordomus je plně otevřený, majordomus.tech je webová stránka, dostanete se i do GitHubu a je důležité říct, že je to jak otevřený software, tak je to otevřený hardware. Technicky vzato, pokud máte kapacitu znalosti, můžete si to nechat vyrobit, pospájet dohromady, budete mít funkční řešení. Zdrojový kód, vyčtete, jak co funguje. Kompatibilita a škálovatelnost. Majordomus dokáže pracovat s širokou škálou hloupých zařízení. Ta logika není přenesena na to koncové zařízení. To koncové zařízení je de facto to hloupé, co často máme v domácnosti. Jednoduše obyčejné spínače. Jiří přemýšlel nad tím, aby se nemuseli měnit spínače, aby tam byla prostě ten prostor na konkurenci. Každý si koupí vypínač, jaký chce. Podstatné je, že doputuje signál do Majordomu 1.0 12 V, není tam 12 V a takhle se to přenese. Takže nepřenášíme tu logiku a nesnažíme se přenášet vůbec na ty koncová zařízení. A to má příznivý dopad samozřejmě na cenu. A poslední bod, vlastně estetika a snadná instalace. A Jiří, když to navrhoval, tak přemýšlel nad tím, aby to zapadlo do rámečků, které vlastně jsou na vypínačích. Tady je vidět i vývojová deska, pak i, nebo modelace, pak ještě více zviditelníme. Pak jsou to destičky, které vlezou, jsou dimenzováno přesně na instalační krabice do elektroinstalace, aby se co nejvíce věcí schovalo a nemuselo se dělat v rámci té instalace, no, aby to bylo esteticky skryté. Tak. A co dalšího Majordomus umí? Jiří, modulární řešení to nechám na tobě. Dobře, já vezmu mikrofon. Modulární řešení je myšleno, že ty destičky jsou jakoby takový sandwich, by se dalo říct. A vy si to vlastně můžete jakoby pořídit třeba jenom částečně, tu spodní desku, kde je řídící procesor a třeba ty senzory si nemusíte všechny nechat osadit. Každý senzor samozřejmě nějaký výdaj navíc, takže když to nějakým způsobem ořežete, tak můžete mít potom jakoby to řešení nějakým způsobem levnější. Další věc, co ta modulárnost jakoby zajišťuje, je to, že vy si vlastně v průběhu času můžete dopojit nějaký senzor k tomu jakoby později. No, teďka je velký boom mezi senzory, teďka mě chodí i různý newslettery, jaký jsou nový CO2 senzory a podobně. A třeba za rok, za dva zase vyjde nějaký nový senzor a kdybyste měli nějaké komerční řešení, tak si to tam už jakoby nepřipojíte. Ale s tímhle můžete vlastně si dodělat nějaký jednotlivý senzor a dopojit to do toho, doprogramovat si třeba jenom nějaký driver do firmwareu. A zároveň bych řekl, jakoby, že je to i udržitelné a ekologické. A je to myšleno tak, že například relé obvody, které se časem můžou pokazit, já jsem si to počítal, když se nějaké kvalitní relé, které má asi 100 000 sepnutí, tak když máte třeba naspínání světel v koupelně, kde to 50krát za den sepne, tak životnost takového relé je asi 5 let.
Takže když budete počítat s tím, že budete mít tady nějakou Wi-Fi zásuvku, která bude na tohle zařízení určená, tak po 5 letech ji můžete vyměnit. A tady s majordomem je to udělané tak, že to relé je zapojené mimo. V majordomu je pouze spínání 12 V pro to relé. Takže když se vám relé pokazí, tak vyměníte relé i za 5 let, i za 15 let, ale tady ta řídící krabička vám zůstane pořád stejná, nemusíte ji vyhazovat. Tak, dále doplním, že je to sběrnicové řešení, takže já si pamatuju, když jsem řešil takový první pokus chytré domácnosti v jednom bytě, tak jedna z nejkratších cest byla silovou od každé zásuvky nebo od každého vypínače natáhnout všechno do rozvaděče, zduplikovat kabely a řešit ovládání až tomu rozvaděči. Tady posuneme celé to řešení do malé krabičky v jedné místnosti. De facto se dá říct, že ve zdi jedna krabička schová se pod zásuvku nebo zaslepí, vlastně zavře, a tam bude vlastně jeden majordomus pro danou místnost. Tam se budou stahovat ty kabely od jednotlivých vypínačů v rámci třeba UTIPka a jednotlivé signály. Přináší cenovou dostupnost. My jsme počítali včera, a pro zajímavost, když by se vzal majordom.
Snad. Snad. Tak já bych se ještě jednou teda mrknul na to blokové schéma. Zopakuju vlastně, že vlevo se jedná o řídící software, do kterého jsme vlastně nedělali nějakou konkurenci. Jsou to volně dostupné softwary, které si můžete stáhnout a používat. Za nás je to super. Dále je tam rozhraní na MQTT a vlastně tam tento blok zobrazuje ten řídící počítač. Může to být třeba oblíbená platforma Raspberry Pi anebo jakýkoliv jiný počítač, může to být Linux, Windows, prostě kdo co preferuje. Je to tady ta krabička uprostřed. A na té krabičce vlastně běží software, jmenuje se to Majordomus Control. Je to taková aplikace, která vlastně převádí ze sériových linek, z těch 485, které jsou potom rozvedeny po celém domě, tak to převádí na MQTT právě pro tu řídící aplikaci. Tak když se posuneme na další bloček uprostřed, tak to je vlastně převodníček z USB na RS485. Je to tady takováhle krabička, tady toto už je hotové kompaktní řešení se 4 portama i s napájením se vším všudy. Takže bude využít tohle, anebo můžete vlastně použít jakýkoliv převodník na 485. Tak a když se podíváme zase o další blok doprava, tak tam vidíme ty jednotlivé senzory. V současné době si to buď senzor, což je tady tenhle senzor, který jsme nechal kolovat s diskem, se všema možnýma senzorama, na co se pak díváme později, co to všechno umí, anebo jsou to třeba takové ořezanější senzory Room.io, které umí jenom část. A těmto vlastně jakoby krabičkám může připojit v tom jakoby v vozovkách ty hloupé zařízení. Hloupé zařízení je myšleno třeba tady takovýhle. Vanwire-ový teploměr, který koupíte za 30 korun někde na různých e-shopech, nebo tady můžete připojit topnou hlavici přes relátko na 230. Zase je to nějaký hloupý zařízení, které jenom když sepnete, tak se vám otevře radiátor nebo ventil do radiátoru. Když nedáte napětí, tak prostě je zavřeno. Takže to jsou takové jakoby levné zařízení, které můžete měnit. Když se pokazí, tak koupíte nové. Tak, posuneme se na další slide. Tak, tady je rozebraná víc ta destička, ten převodníček 485 na USBčko. Jak jsem říkal, můžete použít tady klidně jakýkoliv jiný řešení, akorát tohle nabízí kompaktní řešení, že ve 4 kanálech vlastně máte už i napájení, i komunikaci nachystanou tu pro konektor RJ45 a pro UTP kabel, který vám pak půjde do zdi. Zvládne to klidně 200 metrů jako natáhnout, může tam být na to navěšený x zařízení, jako typicky třeba 10-15, asi víc už bych nedával zase kvůli rychlosti. A vlastně tady, ano. Doplním, jakých zařízení toho majordoma. Ano, zařízení toho majordoma. A jinak jsou to vlastně oddělený, izolovaný vstupy, nebo ta 485 je izolovaná od toho hlavního počítače, od toho USBčka, aby nedocházelo k rušení třeba na tom Raspberryčku, když máte natáhlanou zem 200 metrů podobně, tak aby se to rušení nepřenášelo do toho Raspberryčka. Že jsou tam oddělený trafa, oddělený potom izolátory na tu 485. Jo, a zároveň je tam vlastně pojistka vratná pro každou tu linku, kdyby došlo k nějakému zkratu na té lince, tak vám nezhoří kabel někde prostě uprostřed drážky a nemusíte sekat znova kabely. Takže je to i ochrana jakoby toho kabelu, aby tam nebyl velký proud. Takže to je tady ten převodníček. Další je Majordomus IO. Je to taková jednoduchá destička, může být umístěna pod vypínačem, může být někde v podhledu nebo kdekoliv v místnosti. Má to 8 digitálních vstupů opticky oddělených, potom 8 digitálních výstupů, dvakrát ADCčko na různý senzory, teploměry a podobně. Potom to má dvakrát výstup 0 až 10 V, je to třeba na stmívání LED pásek a podobně. Potom jsou tam třeba možnost připojit vanwire-ový teploměr, anebo je tam vyvedené i 2C, takže můžete tam libovolný senzor připojit přes I2C.
Takže to je taková jakoby levnější varianta a potom tady je vlastně to nejlepší, co máme. Je to vlastně ten room senzor. Má to navíc, ještě řeknu, vlastně kombinuje to 4 zařízení, které byste si normálně běžně mohli koupit u konkurence. Je to vlastně všechno v jednom. Takže když byste vlastně chtěli v místnosti mít nějaký vstupy, výstupy, potom byste tam chtěli terminál pro uživatele, potom měřit jakoby veliční prostředí, jako teplotu, vlhkost, kvalitu ovzduší. A čtvrtá věc, kdybyste tam chtěli snímat pohyb, hluk a senzor osvětlení, tak v konkurence vlastně byste si koupili na tohle 4 různé krabičky, které byste si dali v místnosti a tady ten room senzor to integruje do jednoho. Tak, já myslím, že jsem k tomu řekl asi všechno a potom se pak podíváme i na ukázku, jak to funguje. Tak, to zase předám Petrovi slovo, možnosti vstupu a výstupu. Takže jenom shrnutí vlastně, co pod ten digitální vstup spadá. Jsou to tlačítka, tak jak máme tady v místnosti, někdo rozsvítí světlo, tak to je digitální vstup. Senzory pro detekci otevřených dveří, jednoduché zařízení, prostě magnetek na okno a na zeď sem dál. Když je okno zavřené, je obvod sepnutý, přichází digitální vstup, prostě jednička. Takže podle toho vím, jestli je okno zavřené nebo otevřené. Okna, dveře, jo. Digitální výstupy, tady spadají spínací relé pro ovládání topných těles například, jak Jiří ukazoval, větráky, já jsem si chystal přípravu na ovládání žaluzí, potažmo zásuvka, zase relé pod zásuvku a podobně. Převodníky, Jiří zmínil, připojení teploměru, teda ADC 0 až 30 V, připojení teploměru, tlakoměru, senzorů hladiny vody a dalších analogových senzorů. A pak tam je řešení stmívání, LED osvětlení a jiných regulovatelných elektrických součástek. Tady už je trošku ukázka návrhu kabeláže, když jsem to chystal u sebe. A tady je vidět, že když se podíváte na tu červenou linku, tak to je komunikace, vlastně komunikační linka, která jde s... Jo. Vlastně tady tohle UTIPko odsud jde komunikace přes tu RS485 a má mi vlastně vytaženou ze zdi, tam je vidět, kde začíná a počítám vlastně počítáme, že je tam to napájení, že je tam ta komunikace přes RS485, takže když se podíváte nad okno, kde je to zhluknuté, je tam napsané Majordomus 1 destička, tak tam mám právě ten Room IO senzor, do kterého vede ta RS485, a protože ještě mám pak ten room senzor, abych měl na zdi, to mám kousek dál, to už se nevlezlo na obrázek, to je vlastně z druhé strany, tak pokračuje ta linka dál, komunikace do toho senzoru, a já si to vlastně pak rozvádím i do další místnosti, takhle to pokračuje. Takže tohle, ta červená, to je ta komunikace RS485, na kterou musí být zavěšený, aby to fungovalo každá ta destička, co Jiří vysvětloval, a ty koncová zařízení, jako ty tělesa a podobně, ty připojuju k tomu room senzoru nebo room IO k té destičce, a to je vidět vlastně žlutá linka, která ukazuje připojení, já to tahám, teda využíváme UTIPko, jak na tu červenou, tak na tu žlutou. A ta žlutá, to jsou ty vstupy, výstupy, kde, když se podíváme směrem nad okno, tak tam mě de facto v tomhle případě stačí jenom dvojlinka, kterou mám připojenou k tomu senzoru za 30 korun, co mi detekuje otevřené, zavřené okno. A pak tam mám k topení vlastně nataženou UTIPko, je to s rezervou, samozřejmě je tam víc těch kabelů, které můžu použít, ale mám tam nachystané UTIPko právě pro spínání té hlavice termostatické, a pak zase doprava, když se podíváme na ten obrázek, tak tam mám UTIPko nachystané, tam budu mít třeba nějaký spínač plus nějakou rezervu, může tam být lampička a podobně, zase jedno UTIPko a všechno to připojím do
Room IO, destičky, majordoma a budu to skrze tady tohle ovládat. Takže takhle vypadá, řekněme, nějaká ta asi datová komunikace, nebo co je nezbytného, aby to mohlo fungovat. Tak, a možná je důležité pro jistotu říct, co Majordomus určitě není. Nenahrazuje software pro scénáře a uživatelská rozhraní, jak už jsme zmínili, nesnažíme se vůbec nahradit Node-RED, nesnažíme se nahradit Home Assistant. Tohle už jsou jiné přednášky, jiné projekty a to jsou právě nádstavby ideálně použitelné právě pro Majordoma. Majordomus vytváří to zázemí pro skvělou komunikaci, aby na tom mohl Node-RED, potažmo Home Assistant fungovat. Zároveň Majordomus určitě není to, že bychom vytvářeli ty koncové senzory, měli jsme databázy senzorů nebo databázy prostě hlavic, které čistě lze použít s Majordomem. Můžete najít cokoliv, co splňuje to, že 12-voltová logika sepne, odepne a je jedno, co to bude jakýkoliv výrobce. Takže je prostor pro každého, aby si dojednal slevu nebo esteticky si to vyřešil, jak mu to sedí v rámci té domácnosti. A možná pojďme na ukázku, Jiří, jestli představíš zbytek těch světel. Já ti to klidně buď budu držet a zapnu ten Node-RED. Můžeme i ten MQTT, co tam běhá. Tady máme jako demonstrační desku, kdyby zbylo čas, třeba ještě můžete se podívat blíž. Vidíte, tady blikají nějaký světilka, je tady u toho obrázek dítěte křičícího. Znamená to, je tam hlukoměr, když to přesáhne nějakou úroveň, tak to prostě bliká. Tady potom máme nějaký vypínače, připojený jakoby do vstupu. Když s tím cvaknu, tak se tady rozsvěcuju světlo v jedné místnosti, tady si rozsvěcuju světlo v druhé místnosti a zároveň třeba v tom řídícím softwaru může být nějaké pravidlo udělané, když není 30 minut pohyb v této místnosti, zhasní. To se mě stává pravidelně doma, už nasedáme do auta, spícháme ráno do školy, teďka vidím, že v kuchyni je otevřeno, říkám, no už se nebudu vyzouvat, vracet se zpátky, prostě vím, že se to za 20 minut vypne a neřeším to. Takže to je nějaká úspora třeba financí, že vám nebude svítit potom celou dobu světlo nebo nebude se přetápět ve vašem domě. Jo, tady jsou to potom výstupy na topení, teďka je aktuálně nastavená teplota na 23 stupňů, to si pak můžete tady v rámci toho displeje měnit pro každou tu místnost. Třeba, nevím, máte nějaký rozvrh, ale prostě chcete si najednou přitopit v nějaké místnosti, tak si to tam nacvakáte a do další změny toho rozvrhu máte tam třeba zvýšenou o stupeň teplotu. Potom je tady výstup například na ventilátor. Teď je to udělané tak, že je tady senzor vlhkosti. Když to zroste nad 70%, tak se rozsvítí ventilátor a čeká to, než to zase poklesne pod 65. Takže to je jenom taková jako rychlou ukázka, kterou si pak můžete osahat. A tady ještě třeba na tohle tlačítko, myslím, je udělaný nějaký pípání. Jsou tam různý zvuky, můžete si tam jakoby v podstatě nahrát vlastní písničku, kterou chcete, a když máte třeba zvonek nebo nějaké upozornění, tak vám to může takhle hezky zapípat jakoby v rámci té místnosti. Můžete si tam dělat rozvrh, že třeba zvonek nebude zvonit v dětském pokoji po 8. hodině, aby to někoho nebudilo. Zase na druhou stranu třeba přes den si ke zvonku můžete přidat ještě blikání světel, abyste to prostě věděli, nebo poslání e-mailu na nějaké upozornění. Vezmu třeba svoji zkušenost use case. Já mám byt, mám byt, kde dole v přízemí je zvonek, vejdu do bytu, vyjdu schody nahoru a jsem v patře. Takže když zvoní pošťačka, ještě vlastně je ten zvonek v rozvodné skříni, je to prostě klasický zvonek 230 V sepne, zazvoní to v rozvodné skříni a já ještě mám tu rozvodnou skříni de facto v botníku, jakože je skrytá, takže je to hodně utlumené. Takže se běžně stávalo, že
Když někdo zvoní, tak já o tom nevím. A pak jsem to vyřešil dočasně tím, že jsem tam dal zařízení, které, když je sepnuto 230 V na okruhu, tak mi pošle logickou jedničku nebo nulu, posílám si to ručně do MQTT a posílám si informaci, že někdo zvoní na Telegram a přijde mi to v telefonu, ale nabízí se mi teďka možnost přesměrovat to do majordoma a přemýšlel jsem prostě, že si dám nějaký bzučák nebo něco v rámci té domácnosti, ale můžu si ten signál teďka přesměrovat do majordoma v kuchyni nebo do každé místnosti, která je pro mě potažmo důležitá, nebo systém vyhodnotí, ve které místnosti jsem, a tam ten zvuk může přesměrovat. Asi nedává smysl, aby to posílal třeba do dětského pokoje, ten zvuk zvonění. Takže to je už pak, ty scénáře jsou neomezené toho využití. Podstatné je mít ty signály, mít ty možnosti. Jsem tady vlastně zapomněl zmínit jednu funkci toho room senzoru. Je to vlastně taková malá LED dioda, která je tady ze spodu. Je to takové jakoby nouzové osvětlení. Teďka tam mám, myslím, pravidlo, jestli to. Tak to. Podívám, kolik tam je osvětlení. Já už se mě to podařilo zatmavit. Ono je tam na 100 luxu, ale nejsem to prstem schopen plně zatmavit, ale jakoby když klesne osvětlení pod 100 luxů, tak vlastně se rozsvěcuje teďka v této ukázce ta dioda, co je pod tím. Takže to je možný třeba mít jako takovou bludičku v noci, nemusíte dodělávat další prostě nějaký LED pásky, když chcete jenom osvětlit nějaký malý prostor, nějakou cestu na chodbě, tak zase můžete využít jenom tady nějakou tu LED diodu v tomhle zařízení a máte vyřešeno. Uvažoval jsem například i nad tím, Jiří mi dal tip, že pod ten rámeček třeba zásuvky, jak budu mít dole zásuvky, tak pod rámeček dáme LED diody a připojím to na výstupy vlastně tady téhle destičky nebo Room IO a vysvítí mi to cestu těma ledkama například pro dítě. Naprosto ideální, večer jde, potřebuje na záchod, tak se mu vysvítí cesta, aby viděl, kam jde. Jo, já jsem ještě možná zmíním k té architektuře jakoby zapojení té desky. Vlastně ta spodní část je to, co máte jakoby v rozvaděči. Zapomněl jsem zmínit, že tady vlastně zdroj z 230 na 12 V. A toto vlastně je komplet rozvaděč chytré domácnosti. Možná znáte nějaké fotky, jak vypadá rozvaděč, nebo možná máte někdo doma rozvaděč chytré domácnosti, velkou jako skříň a dovedeny tam všechny kabely, různých 200-300 kabelů od každého vypínače a od každé zásuvky. A to samozřejmě prodražuje jakoby to řešení, protože vy musíte ten silový kabel vlastně natahat přes celou domácnost do toho jednoho centrálního uzlu. Ale tady s majordomem tím, že je to jakoby sběrnicové řešení, tak vám postačí malý rozvaděč třeba s nějakým tím Raspberryčkem, s nějakým převodníkem na 485 a taháte pak už jenom slabé vlastně UTP kabely, jako pro komunikaci a pro napájení. Takže to jo, to se můžeme podívat, tady vlastně nám běží teďka ta komunikace, je tam nějaký hlavní topik, se jmenuje ukázka, tady, a pod tím jsou vlastně dva topiky, je tam test a test 2, to znamená, každý tady ten senzor má svůj vlastní topik, ten levý je test, přemýšlím, když tam začnu něco mačkat, tak by se tam mělo měnit u tlačítka, nebo když to držím, tak u digitálního vstupu by se tam mělo... Tlačítko samo značí, o digitální máš který... Jo, otři nad tím ještě. Takže tady jo. Když je to puštěný, tak je tam nula, když to zmáčknu, tak je tam jednička. A takhle se jakoby skládají, když má to až 4 možné vstupy. Takže to vidíte jakoby ten přehled těch vstupů, výstupů tady v tom MQTT a na to vlastně už můžete navazovat ten řídící software. A když se podíváme do toho Node-RED, tak toto je vlastně teďka ukázka toho, co běží tady na tom Raspberry Pi. Je to teďka řídící software tady pro tuhle desku. Takže vidíme, že tam jsou nějaké pravidla, když to vezmu od zhora, to je to noční světýlko, co jsme si ukazovali, když se sníží
intenzita osvětlení pod 100 luxů. Tak pak je tam nějaký větrák v koupelně na vlhkost, přepínač osvětlení, pak tam jsou ty zvonky, zvýšení hluku, že se rozsvěcuje nějaká LED dioda a topení. Takže to je jedna možnost, jak to aplikovat. Jo, to je moje. Dobrý. Tak a blížíme se ke konci a já zmíním, na čem právě pracujeme a roadmapa dalšího vývoje nebo nějaký výhled. Napadlo nás, že připravíme hardwareový kit, je to už vypsané na stránkách mardomus.tech. Plánujeme, že ten vývojový, teda ten starter kit dáme vyrobit, půjde do výroby 1.2.25 a ta myšlenka je, že když už někdo dělá něco takového velkého, uvažuje si to dát do domácnosti, tak si potřebuje otestovat, jestli tomu bude věřit, jak to funguje. A tam dáme trošku víc možností, jak si to otestovat, co nejvíce. A zároveň to není jako počítáno do produkčního nasazení. A ty věci, ty zařízení do produkčního produkčního prostředí a odhadujeme, že by mohly jít do výroby až v druhé polovině roku 2025. Takže pokud, samozřejmě, můžete se do toho pustit sami, stáhnout si zdrojové kódy, vyrobit si to sami, pokud ale nemáte tuhle chuť a chcete hotovou věc, tak je tady tahle cesta. Potom dokumentace a příklady použití. Jednoduše, je to pořád vývoj, je to zaběhu. My tomu teďka rozumíme, nebo respektive já se ptám sám ještě hodně Jiřího a postupně k tomu chci doplňovat dokumentaci. Teď ta dokumentace na úrovni podívám se do zdrojového kódu, pochopím, jak to funguje a udělám si test a potvrdím si to. Takže dokumentace není z příklady použití tak, jak bych si představoval, protože když k tomu přijde nějaký nový člověk, tak je to pro něho, bude to na první pohled pro něho těžké. Já si pamatuju z přednášek na VUTčku, někdo přednášející hovořil hodinu a potom ukázal příklad a teprve s tím příkladem jsem to pochopil, takže bych byl rád, kdyby tam bylo příklady, použití, video případně, nebo prostě aspoň toho hezky zdokumentované, ukázka toho scénáře a bylo to na nějaké wiki v rámci Majordoma. Budeme řešit ještě takový detail napojení na MQTT přes SSL, teďka je to nešifrované, to MQTT, takže ještě musíme do Majordom Control softwaru zasáhnout, ale to nebude nic velkého asi. Integrace Home Assistantem a Node-RED, tady možná vysvětlím, jak jsme to mysleli. Tady jako de facto ta integrace je, když se podíváme, Majordomu se připojí, teda Home Assistant a Node-RED si tahají z MQTT data a posílají tam, tohle funguje v pohodě. Nicméně vím, že Home Assistant je úžasný software, bylo by mnohem krásnější, kdyby jsme měli ukázku jako nějaké vizuální desky, kde je rozmístění jako půdorys toho domu, to, co chce de facto vidět už ten koncový uživatel, potažmo návod, jak si to nastavit, třeba více prostě rozvinout ty návody, aby lidé viděli už tu koncovou záležitost v rámci jejich domácnosti. Zároveň se nabízí vytvoření seznamu otestovaných koncových zařízení. De facto, když vezmu například ty hlavice, těch hlavic na topení je spousta. Bylo by fajn říct, hele, tak tyhle jsou na 12 V, tady jsme se psali, tyhle jdou ovládat 10-12 V, to je pro moje doma, vyberte si tady z tohohle seznamu. Nebo tohle jsme dokonce i zkoušeli, můžeme potvrdit, může to udělat každý sám, každopádně já jsem si vědom taky, když kupuju hardware pro Linux, tak je pro mě mnohem milejší, když už někdo tam napíše, hele, doporučujeme tenhle byl otestován, ale jestli chcete, zvolte jakýkoliv jiný. Takže je to spíš pro ten uživatelský komfort a rychlé zaužívání. Tak a máme tady možnosti, jak se zapojit a to nechám zase na Jiřím. Tak první bod, to už vlastně zmiňoval Petr, přispění do dokumentace, takže kdo má k tomuhle blízko, tak určitě budeme rádi za
nějaké vytvoření třeba návodu, okomentování nějakých problémů nebo nějakých konstrukcí, jak to všechno funguje. Takže to je jeden z bodů. A k tomu bych řekl vlastně, ono v podstatě je to i tvorba různých bakalářských nebo diplomových prací. Takže nevím, jestli tady nějaký někdo z vás je student, který třeba se chystá psát nějakou bakalářku nebo diplomku a chtěl by to postavit na open source řešení, tak tady vlastně nabízíme zdarma i kity k tomuhle, takže může využít hardware, bude mít už hotový a může k tomu psát vlastně ten řídící software, nějakou logiku, automatizaci a podobně. Tom další bod je ten testovací starter kit. Plánujeme teďka vlastně ten room senzor, jak je, tak je to nějaké řešení do instalační krabičky, ale když si to prostě chcete připojit jenom k počítači na USBčko, tak přišlo nám lepší udělat jenom nějaký starter kit a la Arduino, že si to prostě připojíte na sériovou linku nebo na USBčko do počítače a můžete si na tom odladit, vyzkoušet vlastně, jak to funguje. Takže budeme spouštět teďka formulář, když se podaří, už je spuštěný, když se podaří do konce ledna aspoň 20 zařízení nebo jakoby objednat, tak bychom spouštěli tady tuhle výrobu těchto zařízení. Pro menší počet to asi nedává smysl, takže stanovili jsme nějaké číslo minimálně 20 zařízení, když by se to nenazbíralo, tak potom vrátíme ty peníze zase zpátky na účet. A potom, jak se zapojí takový největší, řekl bych, platinová záležitost je, že prostě koho to zaujme, tak si rovnou koupí Kango, začne dělat drážky doma a začne si to zapojovat ve své domácnosti. Takže samozřejmě i tahle možnost je, takže kdo by to chtěl vyzkoušet, dát tady zpětnou vazbu nebo nějak zapojit se do vývoje, tak určitě jsme otevřeni k tomuto. Máte tady webové stránky majordomus.tech, kde je kontakt, můžete napsat e-mail, podívat se a podobně. Takže tím jsme se dostali ke konci přednášky. Bych vám chtěl poděkovat za pozornost, že jste takhle brzy v neděli ráno přišli. A když budeme mít ještě chvilku času, tak můžeme se tady sejít u desky nebo nějak neformálně, třeba klidně na chodbě. Myslím si, že teďka ještě prostor, určitě máme 5 minut, 10 minut maximálně na otázky, okay. Takže pojďme to otevřít otázkám a když překročíme, tak můžeme ještě na chodbě se odchytnout. Takže otevřeně, máte někdo v tuhle chvíli otázky? Povídej. Ano, já jsem si chtěl jako projít, co všechno se musí stát od toho stisknutí tlačítka, přes který kabel, přes který krabičky to jde, až se to vrátí. Super. Do toho světla, okay. Protože já jsem viděl, že se zmáčklo a rozsvítilo, to mám doma taky, já teď bych chtěl jako vidět, co je tam navíc. Jo, jasně. Možná se podíváme i z druhé strany, jak je to vlastně zapojený. Toto je vlastně klasický vypínač, máme tady dva kabely a dva kabely jako spínač z každého toho tlačítka a je to přivedeno do digitálních vstupů té jednotky, kde je mikrokontrolér. Když se zmáčne tlačítko, on vyhodnotí, že má tam logickou jedničku a v té chvíli vlastně on čeká, až ho server osloví a zesynchronizují si data. Je tam vlastně jakoby ten protokol je navržen jako boolingem, tudíž ten řídící počítač se jakoby furt dokola ptá všech zařízení na své síti, aby mu poslali aktuální data. Děkuji. A zase ten řídící software posílá ty výstupy jako odpověď zpátky. Takže ten mikrokontroler vyhodnotí stisk a čeká vlastně na zprávu od toho serveru a on mu vlastně odpoví tím, že bylo zmáčknutý tlačítko. Takže server se vlastně tou zprávou po 485 se dozví, že to bylo zmáčknutý a přepošle to vlastně na MQTT, tuhle informaci. A to už jsme se dostali, ano, to už jsme se dostali do toho řídícího softwaru, respektive přes tu 485, přes USBčko to doputuje do toho hlavního počítače, převede se to na MQTT a teďka ta logika už je otázka toho řídícího softwaru. V tomhle případě byl použitý ten Node-RED a je tam pravidlo, když je zmáčknutý
tlačítko tady na tomhle senzoru, rozsvíč na tomhle senzoru výstup číslo 1 třeba. Takže on mu to jakoby pošle zprávou zase zpátky. A tady ten mikrokontroler, co je v tom, tak vlastně aktivuje nějaký transistor, který rozsvítí potom tu LED diodu. Takže je to takové jakoby probublání přes několik úrovní. A tyhle ty transistory vlevo s tím nějak taky si... Tady tyto? No. Toto je vlastně napájecí zdroj. Toto je vlastně z 230 na 12 V zdroj. A těch 12 V vlastně máme jednak pro to Raspberryčko a jednak napájení těch linek. Jo, takže to je jenom jakoby plus minus 12 V na páječka. A toto vlastně ten konektor, který z toho trčí, tady vidíte i dole LED diody, jak to problikává, jedno je čtení, jedno je zápis, takže když je nějaká komunikace na lince, tak to takhle problikává a vy vidíte, že to je v pořádku. Stačí takhle? Nebo, jo. Ano. Jo, jo, jo. Tak jako lokálně by to šlo, je to vlastně otázka toho firmwareu. Tam jenom je to potom takový těžší na udržení jakoby toho kódu, protože vy budete mít nějakou aplikaci třeba v tom Notepadu nebo v Home Assistantovi. Teďka uděláte nějakou změnu, třeba přepojíte ten vstup prostě na jiný pin a najednou vy byste museli v té chvíli měnit i ten firmware toho zařízení. Takže je to takový jako jde to, ale je to složitější. Ano, ano. Kolik jich může být zřetězených za sebou. Jo, jo. Bylo vidět, že vlastně z rozvaděče vede jeden a pak vedli mezi sebou. Jo. Ano, ano, ano. Jakoby hardwareově to nějak omezený není. Můžete si tam dát, já nevím, klidně prostě 50 jednotek. Tam je potom problém ten, že jak se vlastně ten řídící počítač dotazuje těch jednotlivých zařízení, tak každý ten dotaz odpověď zabere třeba 30-40 milisekund, jo, než si prostě vymění všechny ty data. A vy, kdybyste tam najednou měl, jako když tam máte 10 zařízení, tak to třeba máte to kolečko za 300 milisekund jakoby vyřešený. Takže máte do 300 milisekund jakoby rozsvícenou tu LED diodu, což je jakoby v pohodě. Pokud jich tam budete mít 20, tak už je to najednou 600 milisekund. A podobně, takže se vám jakoby bude prodlužovat ten čas a budete mít pak jakoby horší odezvu. Takže já to mám třeba doma udělaný tak, že vlastně mám jakoby co patro, tak jednu tu linku. Jo, je to nachystaný třeba nevím, garáž, zahrada, že můžete mít třeba až 4 linky. Samozřejmě pak se nabízí druhý tady tenhle převodník a další 4 linky a takhle to větvit. Mhm. Ale zatím jako... Uvažovali jsme čistě o těch domech, domácnostech a tam ta potřeba zatím nebyla větší. No. A v podstatě to počítáte s tím plus minus, je co pokoj, to jeden tady ten kontroler s tím displejem. No, no, může být buď ten s displejem nebo bez displeje. No. Teoreticky vždycky záleží jako na té aplikaci, co vlastně od toho chcete. Že? Třeba řeknete, nechci tady sledovat pohyb v každé místnosti, stačí mi to třeba na chodbě. Jo, tak si dáte jeden na chodbu, a můžete si třeba teploměr jenom rozvést do dalších místností, takže máte třeba řešení bytu s jednou krabičkou a dalšíma teploměrama. I to jde vlastně. Jo. Jako, není tam nějaké omezení v tom. Proč jste to pojmenoval majordomus? Jo, jo, proč název majordomus? Tak majordomus je vlastně dřív byla název nebo pojmenování člověka, který se staral o domácnost, že bral poštu, staral se o topení a podobně, takže to je vlastně taky takový pomocník do domácnosti, co tu máte, který by se vám o to měl starat, o to všechno, abyste to nemuseli řešit. Já možná ještě doplním, Jiří tady má sebou 5 testrů a sedí tam všechny ženy tady v téhle místnosti, jestli jsem nepřehledl štínu. Je ještě vzadu, ano. Ne. Každopádně tady ta mladá rodina doma testuje. Že testujeme na dětech. A to můžete napsat, že není testováno na zvířata. Přesně tak. Tak ještě jeden dotaz.
jednotlivé ty kousky mají spotřebu. Jo, zase záleží jakoby, ano, ano, záleží, co vlastně všechno na tom je přivedený. Třeba ten procesor, co tam je, tak je tam používaný jakoby 8-bitový mikročip. Je to právě kvůli tomu, aby to moc netopilo, protože když jsem tam dal něco silnějšího, tak to najednou ovlivňovalo už měření teploty. Takže pokud by se do toho dalo nějaký ESP32 a podobně, tak už je to trošku jakoby na hraně. Takže to jsou mikrokontroléry, které řádově žerou 5-10 mA jako na 3 voltech. A plus se k tomu musí napočítat nějaký senzory. Jo, každý senzor žere pár miliampér, potom je tam nějaký displej, který to podsvícení, a potom vlastně žerou ty výstupy. Pokud máte seplý nějaký výstup, tak vlastně tohle potom dělá tu spotřebu toho zařízení. Ale jako kdyby jsem to vzal kol, tak je to prostě nějaký desetina wattu nebo 0,2 wattu jako komplet. Ten kontroler třeba, Jo. Tak to je třeba nějaký 2 W, bych odhadoval, teďka nevím z hlavy, no. Dětskou pojistku, jak to myslíte? Teďka jako kvůli bezpečnosti, nebo? No, myslím to tak, aby jako na ten ovládací panel, když tam budou na tom matla, když to jako krásně zvoní jako zvonek a svítí, takže jako já mám doma taky 3 kousky malý a vybírám věci podle jako dětské pojistky, aby Jo. Rozumím. Tak v současné době tam jako není ta dětská pojistka, holky už jsou nějaký asi vycvičený, nebo nevím, ale v zásadě, jako když o tom takhle mluvíte, tak šlo by tam něco takového doprogramovat na nějaký dlouhý podržení nějakých tlačítek, že by se to prostě zamklo, vyvel se tam zámeček a nereagovalo to pak na nějaký stisky, jakože to si myslím, že nějaký typ. Já to možná doplním, já mám 11-měsíčního testra a ten už prolomil, co se týče displeje, tlačítka trošku. Musel jsem to restartovat, dokázal jich pomačkat všechny zaraz a dost dlouho. Nicméně je fakt, že tady ten displej dáváme do výšky, kam on nedosáhne. Takže já kdyby ho tam nedržel a nenechal si, aby si s tím mačkal, tak nic neudělá. A v neposlední řadě ten displej primárně není určen jako na ovládání zásuvek nebo něco takového. Tam je to spíš jako. Tam jsou omezené možnosti, co se týče vstupu, a myslím si, že to máme teďka nachystané jenom na teplotu, že přitopíte, snížíte a de facto tam. Není moc, co by pokazil. Pokud už vaše děti si hrají s Raspberry Pi a na síti, tak problém je někde jinde. Tak, my jsme se pomalu dostali. Ještě poslední otázku. Poslední otázku. Já jsem se zpýtal, že jak je to s aktualizací. Jo. Tam vlastně nachystaný bootloader na 485. Takže vlastně ta aplikace, která se stará o komunikaci mezi MQTT a 485, tak ta umožňuje přehrát i ten firmware v rámci těch jednotlivých zařízení. Takže jednoduše, já když jsem to aktualizoval, nemusel jsem rozdělat zeď a připojit si jedno zařízení s druhým. Prostě na Raspberry Pi jsem spustil aktualizaci nahrání firmwareu a ono to nahrál do toho konkrétního zařízení. To, co možná potom uděláme, je, že uděláme nějakou smyčku, hele, firmware, vyhledej si ty zařízení jako a aktualizuj, když té domácnosti je víc, ale teďka jsme ve fázi, kdy jsem vybral to zařízení a nahrál jsem tam firmware skrz to Raspberry Pi, ke kterému je to připojené. Takže de facto hodně, myslím si, že pohodlné, jde to posunout samozřejmě dál. Jinak výborná otázka. Tak jo. Myslím si, že jsme vyčerpali i časový limit, takže moc děkujeme za pozornost a mějte hezký den. Děkujeme.